Tak tohle je taková klasická otázka, která před snad každým investorem stojí. Člověk získá nějaký peníze, může to být dědictví, nějaká odměna v práci, může to být i v jeho pohledu docela velký velký balík peněz a teď se samozřejmě obává toho, že když to všechno vrhne na ten trh, tak zrovna nakupuje za hrozně vysoké ceny, pak ten trh klesne e, za chvíli a tohle to výrazně ovlivní tu jeho výnosnost, jeho investice. Takže e, já se setkávám dost často s tím, že e, klasická rada tady je, e, tak toho se neboj, to si prostě ten milion, co máš v k dispozici, rozdíl prostě na tři nebo na 30 dílů a ty prostě postupně dávají do toho trhu. Ono se ti to pěkně vyprůměruje, v Americe tomu říkají dollar cost averaging a je kolem toho i taková celá filozofie, kdy, kdy, se vlastně ukazuje, že když ty ceny jsou nižší, tak nakupujete jako víc těch akcí, když jsou vyšší, tak jich nakupujete míň a že vám to jako pěkně tu cenu vyprůměruje a jeví se to jako ideální cesta. Je to... Mark a nebo je na tom něco nebo celé, je to pravda, že prostě tím ředěním a pravidelným investováním dosahnu asi, bavme se, lepšího výsledku. Tak tohle je právě hrozně důležité, jak tu otázku položíme. Pokud ta otázka je taková, že co je finančně výhodnější pro mě, tak eh, tam budeme asi překvapený, k tomu se teď nějak dostaneme, zjistíme, že to rozkládání v čase moc výhodné není. Ale pokud se na díváme z toho pohledu behaviorálního, z toho pohledu psychologického, tak to určitě tohle to pomáhá. Známe to asi všichni. Já sám, když jsem měl k dispozici nějaký peníze na začátku, tak jsem to prostě neodolal a aspoň na ty třetiny jsem to rozdělil. Takže hodně to pomáhá člověku. Ale když se podíváme na ten finanční pohled, a tohle si myslím, že je ta, trochu to zmatení. Protože ono se to prezentuje jako, že tahle metoda, tenhle přístup je lepší finančně. Ale to právě téměř nikdy neplatí. Uh, k čemu jste došel? K čemu jste, jsem došel? Vy jste, jste projel statistiky, historii a, a ten závěr, nebo respektive nepůjdeme hned do, do závěru, ale vlastně na co jste tam vlastně narazil? Kde jsou ty ale toho pravidelného investování? To co, jsem, to, co jsem udělal, že jsem si vzal nejdelší časovou řadu, která existuje. To je nějaký agregovaný americký akciový trh, ten jde až do roku 1870, a je to inflačně očištěný. Dividendy jsou už započítané, takže to je taková ideální datová řada, na který si člověk může zkoušet chování trhu. A ten, ta moje představa byla opravdu jako blízká té klasické situaci třeba i českých investorů. Mám milion korun na začátku a chci investovat na 20 let. To je, to je situace toho investora. A teď jedna možnost je nainvestovat to hnedka do těch akciových trhů a druhá možnost je rozložit to do, po 25 tisících každý měsíc, takže z toho je něco přes tři roky a tu cenu průměrovat během tří let. No a investuji na 20 let. Když se podíváte v historii, že začínáte s investicí v různých dnech, tak vám vlastně vyjde, že v naprosté většině případů je ten rozklad v čase jako výrazně nevýhodný oproti tomu jednorázovému nákupu. Když to převedeme do nějakého efektivního poplatku, tak je to na úrovni půl procenta až jedno procento ročně. Jako výkonnosti. výkonnosti. Takže jenom ještě to je jako zopakuju, no to, nezdá se to tolik, ale už, jak jsme si říkali i možná posledně tady, že vlastně to jedno procento je hodně. Když jsme mluvili třeba o podílových fondech, který můžou mít nákladovost 2% a versus ETF, který mají třeba 0,5%, tak tam je 1,5% rozdíl a už jako vnímám, že retail to jako zvažuje. To, to už je, je docela 20 let. Přesně, 20 letý horizont, to už je jako docela velký rozdíl. A teď si vemte, že když se řídíte s tou radou, že rozložíte jenom na tři roky rozkládáte počáteční investici na dlouhých 20 let, tak přesto tenhle úkon vás bude stát v průměru půl až 1% každý rok té výkonnosti. Takže ve výsledku po těch 20 letech to může být klidně 20%. A takže tohle to je ten efekt průměrný. Ale já jsem se jako setkával docela často s tím, že lidi mi řeknou, to vlastně není, my nechceme vydělávat na tom, že máme tuhle strategii, ale my se chceme chránit, má to být pojistka, chceme se chránit před nějakýma turbulencema toho trhu. A ono je zajímavé, že jako v tomhle směru je to vlastně, to moc smysl nedává. Protože. Prochránit se před nějakou krizí, prostě tak, geopolitickým tak, šokem tak, a tak, tak dále. Tak. Právě, protože když se podíváte na to, možná si to můžeme promítnout ty grafy, tak vlastně zjistíte, že ten, ta výnosnost té jedné strategie oproti té druhé je docela bouřelevá, ale že ty situace, kdy vám ten dollar cost averaging pomohl, tak těch bylo v historii několik málo. To bylo několik málo velmi krátkých oken, kdy vám to nějak reálně pomohlo. Ve většině případů vám to prostě peníze vzalo, to rozkládání. No a teď, když se podíváte, jak moc vám to pomohlo, tak třeba na tomhle příkladu s tím jedním milionem by vám to na konci zlepšilo um, tu výnosnost třeba o půl procenta v těchto těch konkrétních. Singulárních momentech. No, ale e, pak je tam spousta momentů, kdy, kdy to nepomůže a kdy vás na, naopak stojí strašný peníze. Třeba i 4% ročně po dobu 20 let. To opravdu může až jako zdegradovat to portfolio jako celý. Takže e, teď je jako otázka, jestli takhle se má chovat pojistka. Že? Je to o tom, když teda se řekne pravidelně, tak jako je to kvartálně, jako jste říkal, 25 tisíc, ale nebo prostě investuju bez ohledu, co se děje v pondělí. jako ta frekvence, jestli jako hraje, nehraje roli, a nebo je, to, jedno, a nebo vlastně co je pravidelné investování, to je otázka. To, je, velmi dobrá otázka, protože vlastně tohle nás vede k tomu, že dolarko cost averaging, nebo rozkládání té investice v čase, je v podstatě jiná forma časování trhu. Protože vy na začátku musíte udělat to rozhodnutí, na jak dlouho já to chci rozkládat. Chci to rozkládat ten milion na jeden rok, během jednoho roku, na tři, na deset, nebo na celých 20 let. A vy jako neznáte tu odpověď, protože čím delší bude ten rozklad, tím, a ono to vychází jako z logiky věci, vás to bude stát víc, protože... No budu ty peníze mimo, Protože držíte mimo, Přesně tak. nějakým malým úrokem, Přesně tak. v zásadě. Přesně tak. V tom mimo modelu to bylo konkrétně tak, že vy jste schopný držet ty peníze inflačně ochráněný, což jako ani není skoro no možný. Jo? Přesně tak. Poslední leta to bohužel. Takže jako já i v tom modelu jsem jako nahrával tomu dolárko cost averagingu, ale i, i jako přesto vám vyjde, že čím vlastně delší období chcete rozkládat, tím delší dobu máte ty peníze mimo trh a platíte prostě. Platíte ten rozdíl, který nakonec vás jako sežere. Ale zase druhá věc je, že když to máte rozložení do dlouhého období, tak máte velkou šanci, že tu krizi vůbec jako strefíte. Ale když to rozložíte jenom na jeden rok, tak je to vlastně je to jenom jako jiná forma časování trhu. Vy si říkáte prostě, tak jako teď se bojím, že něco bude, ale tak to rozložím na jeden rok a ono to přijde za rok a půl a bylo to úplně k ničemu, to, co jste dělal. Vlastně se jenom nakupovalo za větší cenu průměrně a pak to stejně spadne. Takže vy vlastně na to, aby to fungovalo, aby vás vlastně to nějak ochránilo, tak vy musíte naopak jako vědět, kdy ta krize přijde. A když už to víte, tak nakoupím v tom minimu a nerozkládám to. Takže jako ta pojistka je vlastně, je to nějaká forma pojistky, protože ty, to kolísání se tím zmenší, ale vlastně je dost drahá, ta pojistka a zároveň v dost případech nás jako vůbec neochrání, že jo? Já s tím nechci polemizovat, je to postavené na vašem výzkumu a takhle to prostě je. Ale musíme dát a musíme udělat i ten závěr. Někdo se dívá nebo poslouchá naše video, náš podcast a říká, Mámo, táto nám říkali, že když se prostě budeme, invest když budeme investovat pravidelně tady přes nějakou platformu, tak je to to nejlepší. Nic lepšího vlastně nemůžeme dělat. Takhle vlastně investování dlouhodobě funguje. A teď tady slyším tohle. Tak jako konec? Tak přesně, tohleto jako je hrozně důležitý. Uh, Uvědomit si dvě věci. Ta první věc je to, že vlastně teď popisujeme situaci, kdy já mám peníze k dispozici, najednou peníze k dispozici a mám si je zatím nechávat na spořáku a postupně je dávat na trh, anebo to tam dát najednou. Tak tady čistě finančně je v 90% těch případů lepší to tam dát hned. Váš závěr, přesně tak. To, je, to je přesně můj závěr. Ale jiná věc je, naučit se pravidelně investovat přebytky svých příjmů. Když mi něco zbere každý měsíc. Tak to je, to je samozřejmě naprosto jako relevantní strategie, protože vy ty peníze k dispozici nemáte v tu chvíli. Až, až vám prostě přijde plat, tak část, část dáte do těch investic a to je vlastně naprosto optimální strategie. Do toho ETF. -ka. Do toho ETF, třeba, znamenou. třeba. Ale uh, Další věc, která je hrozně podstatná, je vlastně psychologie toho investora. Zmíněvali jsme to na začátku, já bych to ještě jako na konci rád uh, podtrhnul, protože tohle to je nakonec, nakonec je mnohem důležitější, jestli po těch 20 letech uh, já Jestli jsem vůbec investoval celou tu dobu a nevykašlal jsem se na to kvůli tomu, že jsem se prostě bál tam ty peníze dát. A, a nebo jestli prostě mám na konci o 10 nebo 20 mí, tak to je vlastně asi jako malá daň za to, že jsem vůbec celou dobu investoval. Takže ten psychologický efekt je hrozně důležitý a ten investor by měl dělat to, co je mu příjemný. Když má někdo prostě odvahu na to, odvahu ve smyslu emocionálním, tam ty peníze nahrát hned, tak to bude finančně dávat ve velké většině případů velký smysl, ale pokud je vám to nekomfortní a vlastně by vás to jako blokovalo v tom vůbec tím investováním začít, tak bych to rozložil na v podstatě libovolný období, jak je vám příjemný a využíval bych prostě toho, že ty trhy dlouhodobě rostou a ono vám to něco přinese. Musíme možná udělat ještě takovou jakoby tu závěrečnou poznámku, souhlas, ale možná ještě vlastně posluchačům, divákům říct, že to není, aby všechny peníze, ten milion dali do nějaké kryptoměny. Asi takhle, jo? do nějakého hodně rizikového aktiva. Bavíme se tady o možná indexu na v americký akciový terech, dejme tomu, anebo možná i o, o, me, o méně rizikových instrumentech, aby to nebylo tak jako dej to tam všechno a dej to všechno na jednoho koně. Mm -hmm. To zase ne. Přesně tak. Uh to, co jsme tady popisovali, je vlastně strategie, jakým způsobem nejlíp vstupovat do nějaké investice, kterou už mám dobře rozmyslenou. A ta investice samozřejmě musí dávat nějaký smysl v tom našem portfoliu. Takže přesně jak zmiňujete, ta diverzifikace a dlouhý časový horizont, to je ve skutečnosti ten správný nástroj, jak minimalizovat ty moje chyby z toho nákupu v nevhodnou dobu. Takže pokud bych se bál toho, že nakoupím za špatnou cenu, tak správný přístup, jak eliminovat tohle riziko, je mít to portfolio diverzifikovaný a zároveň investovat na dlouhou dobu. Zatímco ten dolar cost averaging je ve skutečnosti, za to bych pravděpodobně jenom zaplatil. Na finančních trzích je každý moment příležitostí. Vždy musíte vědět, co se děje, Analyzovat situaci, zvolit strategii a obchodovat, ať jste kdekoliv, ve vašem stylu, s neomezeným přístupem na hlavní data a ke klíčovým nástrojům. Vše, co děláme, je vytvořeno tak, abyste byli lepší.